Není dřevo jako dřevo. Tady vidíme masivní dřevo jako přírodní materiál, nádherně zbarvené, ale do toho přírodního bydlení se nám úplně nehodí. A má to jeden důvod. Je to palisandr a pochází z Indie. Takže tu máme nějakou souvislost lokálních zdrojů, přepravy a také často ty exotické dřeviny souvisí s kacením pralesa, což samozřejmě není úplně ideální přístup. My tady v Čechách máme spoustu nádherných dřevin a máme tady určitě blížší vazbu k tomu, jak se k tomu lesu chováme, jak to dřevo zpracováváme. To, že tady něco koupíme, často v supermarketu a pochází to někde, v tomhle případě z Indie nebo z jiných exotických zemí, tak opravdu ta šance, že to je prostě těžba často nelegální z nějakých pralesů, tak prostě ta možnost tu je a nevidím opravdu důvod, proč tomu tak činit. Takže to je zase taková souvislost možná s tím přírodním bydlením a nejsme si toho úplně vždycky vědomí. Takže podporujme to naše místní dřevo a ty naše lesy.